Ahoj dámy a pánové, vítám vás na kanále Krejcák a dneska budu pokračovat v této mé hře, v této mé sérii ve hře SnowRunner. Mně se minulou epizodu povedlo v uvozovkách rozbít hru, protože jsem prolétl tunelem a potom jsem byl najednou dvakrát, měl jsem dvě auta, ale hodně divný bylo to, že každý auto mělo jiný poškození, každý auto mělo jiný stav paliva, byly v sobě zaseknutý, doteďka nevím, čím to mohlo být, že se to takhle stalo. Každopádně je to vcelku jedno, protože se mi povedlo po poměrně dlouhé době lítáním tunelem sem a tam ty auta rozdělit. Jo, zkoušel jsem různé varianty, jako odpojit náklad, nebo tady jak je to vlastně odstranit náklad, když v sobě byly zaseknutý a tak dále. Létal jsem z jedné strany na druhou, až jsem jednou přistál tak, že ty auta byly vedle sebe. Každopádně, já mám tedy teď dvě auta, dvakrát stejné auto, stejná barva, stejná konfigurace. Oni jsou vlastně úplně stejný, ty auta. Ale problém je v tom, že to jedno auto je s rozbitou nádrží, má nějaké jiné poškození než to auto předchozí. Já to tedy udělám tak, že tady tenhle ten auták, tady s tou rozbitou prasknutou nádrží, který nemá žádný palivo, odtahnu z tohoto cílového bodu přeletu přes tunel, aby se mi to zase nestalo. A odstavím ho potom časem někam do kopřiv. Já ho nebudu prodávat, určitě ne teď ze začátku, protože by samozřejmě mohlo dojít k tomu, že si tam vlastně rozbiju, nebo respektive rozbijím tu finanční stránku, že jo? Protože bych dostal víc peněz za to auto, než aktuálně mám a tak dále, což se mi úplně nechce. Takže první, co udělám, je, že tady odtahnu teď ten vrak a já ho jenom odtahnu tady na stranu, aby jsem zase na něj znovu někdy neskočil, protože tady nejspíš teď bude stát až do té doby, než ho odtahnu vlastně do garáže nebo ke garáži a tam ho někam zaparkuju. Tak, takže tady ho také nechám stát, tam by neměl ničemu vadit. No a já se vrátím zpátky na Černou řeku a to hlavně z toho důvodu, že potřebuji i tady do tohohle auta doplnit palivo. No, tak teď se to úplně nepovedlo, ale tak já můžu ještě udělat tohle a třeba se odsud vyškrábnu, věřím, že ano. No a letím skrz tunel zase zpátky, protože chci začít plnit nějaký úkoly. Říkal jsem, že dneska bych mohl udělat smáčenou úrodu a tam to tady nechám také odstavený, nebudu ho zatím řešit. Já jenom doufám, že když teď zase přelítnu zpátky, že se mi znovu nestane to, že spadnu a bude zase to auto dvakrát sobě. Ale zase na druhou stranu potom také chvilku lítat sem tam, pak ty auta prodat a je vlastně pohřeš. Ale opravdu nevím, čím se to stalo, vypadá to, tady to vypadá dobře. To znamená, já udělám jednu věc, já vlastně si tady zapnu ten úkol, který chci, to znamená, já chci tady smáčená úroda, dvakrát prkna, jednou trámy, dvakrát cihly, přijmout, tak semka navozit, dvakrát prkna, jednou trámy, přemýšlím, jak to udělat, protože já mám tady vlek a na tom vleku jsou cihly. A já bych ty cihly mohl někde odložit, abych tady vzal vlastně kovový trámy, tady na pile, tady je pila, tady bych vzal dvakrát prkna, ale dokud budu mít na autě ty cihly, tak to tam vlastně nikam nedám, protože v tu chvíli mám jenom na trámy a na dvě prkna s tím vlekem. Takže když bych ty cihly někde složil a potom vlastně cihly tam vzal tady odsuť, kde to mám, tady mám cihly, tady bych měl mít dostatek cihel, pokud se nepletu, tak tady odsud bych pak mohl tohle co udělat. Takže jo, takže já ty cihly někde složím. Nastartujem tedy. Jo, už jdem. Musím taky trošku úsporně k palivu, protože jak vidíte mám jenom 88 litrů, což zase není tolik na to, že chci tady udělat všechny tyhle operace. To znamená, jak jsem říkal, vzít ten vlek, naložit železo, dojet na pilu pro prkna, naložit prkna a složit někde ty cihly, abych vlastně tady odsud z této oblasti tahl všechno to, co takhle spotřebuji. Tohleto auto má zase úplně jiný rozbití poškození než tamto. Jestli to je tím, jak přilítávali, jak jako vždycky dopadli, jestli se každý poškodil trošku jinak, opravdu nedokážu říct, čím to je. Na druhou stranu jsem rád, že se mi to povedlo rozebrat, že se mi povedlo ty auta od sebe nějak dostat. Protože jinak už to vypadalo, že budu muset nejspíš, já nevím, začít nový save, nebo nic jiného už mi nenapadlo. Ale naštěstí je to hotový, vyřešený a já doufám, že už se to opakovat nebude. A když, tak zase vím, že prostě musím lítat a lítat a lítat. Takže připojit vlek,
paráda, zabalit, kargo je zabalený, tak ho necháme zabalený a můžeme tedy pokračovat. Tak, s tímhle s tím vlekem, na ten bych měl dát vlastně potom v pohodě dvě palety prken a na auto si dám tedy tu jednu bednu nebo jednu tu várku těch železných trámů. Jenom doufám, že tam dojedu, no při nejhorším vezmu trošku nafty na benzíně, abych dojel do toho místa, kde mám odstavenou tu cisternu. Snad tam dojedu, uvidíme. Ještě mám 80 litrů, ono něco taky sežere to nakládání, vykládání. Tak uvidíme, jak to budu stíhat. Tak, tady už je městečko za chvilku, takže tam by to mělo být v pohodě. Tady tudy jenom sjedeme dolů. Přemýšlím, kde odložím ty cihly. Já bych je nejspíš odložil někde u toho skladiště, ve kterém teď budu nakládat to železo. Tak tam je asi někde odložím. Tak zaber. Tak tady se mi možná vyplatí i dát náhod na všechny kola. Sice bude větší spotřeba, ale ve výsledku se odsud vyškrábu dřív, než když bych s tou menší spotřebou to tady rval nahoru delší dobu, tak bych možná tu spotřebu měl i ve výsledku větší, protože samozřejmě je to minutová spotřeba. Tak, takže když mám spotřebu o 2 litry větší, tak to ale potom při přepočtu na ten čas úplně nemusí vycházet výhodněji. Takže tady dojedu k tomu skladišti, tam bych naložil tedy železné trámy, ty si dám na auto a potom bych na vlek dal tedy dvakrát to dřevo. A někde musím nechat ty cihly. Takže to znamená sem, takhle a doleva. Tady takhle zajedem. Super. Správa nákladu. Tak, ale já to chci dát ne na přívěs, na nakládací plošinu. Tak, už to tam je. Paráda. Ještě musím trošičku tady popojec, abych to byl schopný vlastně naložit, aby to nebylo jako minule, že jsem to tam skoro nedostal. Takhle. Tak, správa jeřábu. Přepneme pohled a zkusíme, teď tady zase nějaká kolize kamery. Tak, dobrý, máme chyceno. No a teď to nakonec budu muset opravdu rvát k sobě. Tak, rvát k sobě. Takhle to zkusíme trošku nahoru, jestli se mi to povedne. Přitáhnout, trošku s tím cuknout. O, tohle není úplně ideální pohled. Takže zase naopak se zkusíme vrátit na kola. Tak jo, vypadám, že to úplně se nepovedlo aktuálně tak, jak mělo. Zkusím dát opravit jeřáb. Jestli se postavím zpátky na kola, opravit jeřáb. Jo, super. Tak a znova, ovládání jeřábu. Začnu tedy tím, že roztahnu nohy. Tím jsem měl začít i předtím. Myslím si, že to byl hlavní kámen úrazu. Proč jsem se začal tak překlápět, že jsem přece jenom tu stabilitu toho auta neměl takovou. Tak a zkusím to začít pomalinko, ale jistě přitahovat k autu. Jo, vidíte, teď už to jde krásně. Opravdu problém byl hlavně v tom, že jsem tam neměl vytažený vlastně ty nohy další. Tak, tady to musíme zvednout nahoru, přitahnout, super, a začneme otáčet, takhle. Zkusím změnit pohled, abych viděl spíš na ten náklad. Tady k tohle to zhasneme, aby člověk byl chobotnice skoro u toho. Tak. To trošku roztočilo víc, než jsem chtěl, ale to nevadí. Takhle to tam pěkně umístíme a bude naloženo 65 litrů. Takže dobrý, palivo ještě nějaký máme. Tak, paráda.
Takže tohle to máme, takže můžeme tohle to zavřít, můžeme dát opravit jeřáb a můžeme dát vybalit a zabalit náklad. Super, a jedeme. Pokračujeme dál, musím dopředu, a jedu tedy na pilu. Mám naložený železa na 63 litrů paliva, no, uvidíme, jestli to vyjde. Bacha lampa, některé věci jsou tu jak přibitý. Tak, a jedeme tedy směr pila. To znamená, takhle rovně, doprava doleva a jsem tam. 62 litrů, no, bude to zase hodně těsný, ale myslím si, že aspoň benzínce bych dojet mohl a tam případně trošku zainvestuju. Naštěstí benzínka, kterou mám tady ve městě, tak je poměrně levná. Měl jsem to naplánovaný trošku jinak, měl jsem paliva dostatek, že jo, ale vzniklo to samozřejmě tím problémem, jak se mi naklonovalo to auto, tak tím to vzniklo a kvůli tomu potom následně vlastně jsem přišel o dostatek stavu nádrže, nebo ne tím, jak jsem to naklonoval, ale tím, jak jsem se to snažil od sebe odervat, že jo, tím naklonováním samotným problému nedošlo. Tak, tady budu muset složit ty cihly, protože tam potřebuji ještě ty trámy, dřevěný nebo prkna. Samozřejmě šlo by to stavět na sebe a různé věci. Úplně to takhle nechci hrát. Tak to byla asi dobrá rána tohle. Takže já to tady spíš opravdu udělám. Takže bych semka zajel. Vejdu se tam. Tak, tady nakonec přímo k tomu, co nejblíž, postavím ten vlek, ten tady odpojím. Tak, dám zpráva nákladu. Prkna nakládací plošina, OK. Tak, odpojím přívěs. To jsem nechtěl. Ale tak když už... Ne, já musím zase dát složit. A jsem si splet tlačítka. Tak, já chci dát odpojit přívěs. Tak. A teď vlastně popojec. A ruku, nechám ji roztaženou, ono to ničemu nevadí. Tady na tom kousku. A zajedu vlastně vedle, abych to tam mohl nakládat. A ještě někam musím dát ty cihly. Musím vymyslet, kam s nima. Tak, couvnem také vedle toho, abych to tam mohl na to nakládat. Tak, super. Tak, a jdeme tedy k ovládat jeřáb, takže vytáhnu nohy. Dobrý, tam se to vlezlo. A skreju tohle a jdeme nakládat. Mělo by to být tentokrát, doufám, rychlovka. Tak. Nahoru. Tak a dolů. Takhle to tu stočím. A druhou paletu asi potom střihnu, přeskočím. Bude to víceméně úplně stejný. Takže tady přijde takhle jedna. Super. Tak, teď bych tedy potřeboval. Já udělal chybu. Já bych tady to potřeboval odpojit. Já to nemám odvázaný. Takže já musím udělat tohle. Musím udělat opravit jeřáb. A musím zapojit zpátky ten vlek, abych dal rozbalit kargo, abych mohl manipulovat s tou cihlou. Nebo s tou paletou s cihlama, že jo? Protože když to nerozbalím, tak ji s ní nemůžu manipulovat. Takže já ještě 45 litrů, bude to hodně, hodně těsný. Takže já se musím vrátit tak, abych se zapojil za ten vlek, dal odpojit... odvázat náklad a potom samozřejmě odpojit vlek, couvnu vedle vleku a následně vlastně znova naložit.
Tak, já ještě udělám zpráva nákladu. Ještě si tam takhle zvygeneruju, rovnou když už jsem tady, tak si tam vygeneruju tu paletu ještě jednu s těma prknama. Tak zkusím, jestli se mi povede připojit přívěz, nebo jestli jsem moc daleko. Přívěz je příliš daleko, takže ještě se mi to nepovede. Tak, couvnem tam k tomu. Uvidím, jestli mi to povede teď připojit. Jo, tak a teď musím dát tedy vybalit kargo. Takže vybalit kargo. Tak, paráda. Odpojit přívěz. Odpojit přívěz. No a zajet teď vedle toho. Oh, na druhou stranu musím jenom jet, ne dozadu. Zajet vlastně vedle toho, jak jsem byl před chvilkou, nebo tam můžu klidně vedle toho i couvnout, abych pak zase ten vlek snadněji připojil. Takže já tam můžu takhle couvnout. A jsem si to trošku škrábnul. Tak, každopádně, já teď sundám ty cihly a potom naložím ty prkna. Jo, teď už ty cihly jde připojit. Musím odvázat náklad. Jakmile mám náklad odvázaný, tak potom už ho můžu chytnout jako teď. A potom samozřejmě. No jo, ale nesmím chytat vlek, musím chytnout paletu. Já jsem chytnul celý vlek. Tak a tohle to bych odložil. Zkusím, jestli se mi to povede, nebo jestli si to budu moct nechat tady. Tak bych je nechal asi tady. Tak, no a teď na druhou, ono to bude rychlý tady na rožin, takže to asi možná ani nemá cenu tady stříhat, protože C-čkem přitáhnu nahoru, S-kem budu teď stahovat k sobě. No, to asi ani nemá cenu tady stříhat, protože tady to naložení by mohlo být teď rychlý, relativně rychlý teda, jsem to moc otočil. Jinak je mi jasný, že to nemusí být úplně jakoby v tom a už si to ten náklad vezme, ale když už nakládám ručně, tak bych to rád měl pěkně. Tak, takže super, paráda. Tak, dáme tedy k opravit jeřáb. No a já bych přeskočil zase jenom na ráno, ať mám zase lepší světlo na to všechno, protože aktuálně tedy bude můj úkol zapojit tady to, co nemám zabalený ještě, no a vyrazit, tak to nechci, tohle chci, a vyrazit směr buď benzínka nebo cisterna. Uvidím, kolik budu mít paliva, až se dostanu tam, kam se chci dostat. To znamená, až se dostanu k benzínce, tak kolik budu mít paliva a jestli jsem pak schopný se doklouznout dolů ještě k té cisterně nebo ne. Takže připojit přívěs, tak pohyb dojet dopředu a můžeme vyrazit. Tak jo, ještě zabalit náklad, abych ho někde cestou nevytratil. Takže zabalit náklad, super, a jdem. Tak, no a teď se teda musím dostat k benzínce, abych to mohl vzít tudy. Tamhle koukám, že je taky ještě, tamhle je případně vlek, kde jsou dvakrát prkna už naložený, a chci mohl vzít ten, ale to je v celku jedno, tak ten využiju zase na něco jiného, třeba na nějaký závod nebo nějakou podobnou aktivitu. Každopádně tohle ta spotřeba mi vychází, že mám paliva tak na 3 minuty. No, budu možná rád, když se dostanu i k té benzínce. Jako. To nemluvě o té cisterně. Ale asi ani k benzínce se nedostanu. Snad jo, uvidíme. Uvidíme, jestli se dostanu k benzínce nebo nedostanu. Mohl bych, doufám. To by měla být kousek tady odsud, ta benzínka. Ono by šlo třeba i vybalit náklad občas, nebo setkávám se s oběmi názory. Já jsem to zkoušel a bylo to tak jako neznatelný. Že potom je jakoby menší spotřeba, protože to auto není tak zatížený. Jo, že když ten náklad je vlastně jakoby rozbalený, tak ta hra ho úplně jako nezaznamená, že je na tom. Ale nedokážu tohle to potvrdit stoprocentně, jestli to tak je nebo není. Ale to auto se potom jakoby tváří lehčí, to znamená menší spotřeba, vyšší rychlost, méně se bortí. Takže šlo by to taky zkusit, ale nebudu to úplně pokoušet. Já jenom doufám, že tu nezůstanu teď někde viset. A tamhle už by měla být, pokud se teda nepletu,
benzín. A ne, moment, já vlastně vyjedu jinde, já nevyjedu u benzínky, já si to pletu s vyhlídkovou věží. Já nevyjedu u benzínky, já vyjedu pod benzínkou, no ale tohle to už dobře nevypadá. Bude mě stát problém v tunelu nejspíš 500, protože budu muset využít přesednutí do jiného vozidla. Já jsem si spletl cestu, nebo ne spletl, já jsem si neuvědomil, že jedu jinudy, že tady ta cesta vlastně neústí u benzínky. Ještě bych teoreticky tu mohl nechat ten vlek, dojet vlastně pro, dojet si vzít palivo, no a teď už stejně to asi je úplně jedno. Takže budu muset přeskočit, trošku je to následek toho problému s tím klonováním v tom tunelu. A to, že jsem to trošku podcenil, že jsem si neuvědomil, kde je benzínka, to je samozřejmě druhá část, protože vidíte, že 8 litrů de facto nádrž je prázdná. Nádrž je prázdná a mám co dělat, abych to tady vyrval, to je docela, já to docela koukám, takže ještě zkusím udělat tohle a tak a tohle, jestli se mi teď to povede vyrvat. Kde držím? Pojď, zaber. Bych neřekl, že to je tak těžký. No, jsem bez paliva, došlo palivo. Tak, došlo mi palivo. To znamená jenom jedno, přesednout do jiného auta. Což jsem si naštěstí tuhle tu variantu nechal povolenou. Ale musím přesednout až tady do skauta. I když ten zase nemá takovou nádrž, takže já možná spíš zvolím tohle to auto. Abych si i, jo, při 500 mi to bude stát, ale nevadí, nebo nevadí, no vadí, ale nedá se s tím nic dělat. Tak, tady je větší nádrž a případně i zkusím pak tam tu soupravu tímhle s tím vyrvat nahoru, jestli se mi to povede nebo ne. Takže musel jsem přesednout, musel jsem přeskočit do jiného auta a jedu tedy pro palivo, naplním tady těch celých 240 litrů u té cisterny, která je tady po cestě, a pojedu zkusit vytáhnout tu soupravu. Nevím, proč se tam také zasek. Když si vzpomenu, kam všude jsem se dostal, kam všude jsem vytáhl vleky s ním. Třeba když jsem rval cisternu z bláta a potom nahoru do toho kopce. Tak jako docela jel a teď vlek, kde jsou dvě palety prken a zůstal jsem tam viset. Nevím, jestli tam za něčím jsem pověšený, nebo jestli zase nějaká chybička. A co se to tam seklo, o nějakou neviditelnou větev, nebo i viditelnou větev, těžko říct. Takže já bych tam teď k tomu dojel. Já už vlastně přišel po druhý o 500, protože já už jednou, když jsem se snažil dostat to auto skrz ten tunel, tak jsem zkoušel, jestli když jakoby přeskočím do jiného vozidla, úplně opustím, pak se vrátím do jednoho, jestli se to tam nějak nebude, nerozpojí a neudělalo to. Jo, takže já aktuálně mám vlastně, když dáme F4, tak já mám 9000 a měl jsem jí 10000. A dvakrát jsem použil už tu 500, ten přeskok teď a jednou, když jsem vlastně tedy se snažil rozmotat toho ježka v kleci. Tak jo, takže tady máme plno. Tak já můžu zkusit dojet, vytáhnout ten nákladáček a já si hlavně můžu vlastně nechat klidně i pak tohle auto tam stát, abych ho zase mohl používat případně jako zásobárnu paliva, protože je pravda, že tam v té oblasti nic takového nemám, jo? V oblasti toho města. Já mám jednu cisternu tady, druhou takovou tu ohromnou, ten návěs u benzínky, třetí, co jsem vytáhl, tak ta tam stojí v podobné oblasti. Takže tady u této oblasti, kde se budu hodně pohybovat i vzhledem k tomu přejíždění z jedné mapy na druhou, nic nemám. A možná jestli tam odtahnu jednu z těch cisteren, abych tam něco měl. Tak já se tedy jenom tady kudy? Tady nahoru. A tam to vlastně bude pak první doprava a tam někde už bych měl stát. A benzínka je vejš. To jsem si trošku splet výjezdy. Já jsem si to splet s výjezdem, který je ve chvíli, kdy jedu k té první výzkumu. Oh, co jsem tam trefil, obrvník. To nebyla dobrá rána. Ve chvíli, kdy jedu k té první vyhlídkové věži, tak tam je benzínka. Tady bych měl někde tedy už vidět tu svoji soupravu. Tamhle.
Tak já tam zkusím zacouvat. Jestli se tam s tím stočím, asi ještě musím trošku dopředu. Tak a můžeme zpátky. Takže já tam k tomu zacouvám a uvidím, jestli se mi povede to vyrvat nahoru a hlavně doplnit si palivo. Jo, tamhle to mám nějaký pokažený, tu levou stranu, nebo respektive pravou stranu ve směru jízdy. Tak, no a jdem vytahovat teda jedno auto druhým autem. To znamená, první co, tak musím dát dotankovat a tak, co tady můžu udělat? Takže zdroj a cíl, jo, 60, 120 by mělo. No, 60 asi bude stačit, ne? Já vlastně potřebuji dojet jenom k té cisterně. To znamená, já dám zase dotankovat. A zdroj, takže to prohodím. Takhle, tak. Teď dám tady naviják. Tak, zapnout motor u přívěsu s navijákem. Tak. A jedem. Takže jo. Vyrvu to tady na silnici, tam to odpojím. Je to dříč, jsou to dříči, jede to v pohodě. Úplně nevím, jestli budu potom hrát stylem, a taky jsem to hodně viděl, ať už screenshoty nebo i na YouTube, že třeba se vezou klády a je to tak, že jede auto s korbou, s vlekem a za sebou má jedno auto a ještě vlek, takový skoro vlak silniční, tažený právě také na laně. Nevím, jestli úplně tuhle tu variantu budu dělat, samozřejmě chápu, že je to k tomu, aby vlastně se ušetřilo za přejezdy, ať už čas nebo i nafta. Na druhou stranu úplně do toho asi nepůjdu. Tak, vypni se, chci vypnout motor. Tak, protože mi to přijde úplně jako, nevím, je to zase jiný styl hry, samozřejmě jiný styl hraní, ale asi tuhle tu variantu volit nebudu. Ale budu opravdu všechno převážet, pojedu několikrát, no. Například. Budu samozřejmě, když to budu dělat do epizody, udělám nějaký prostřihy, ale hra je, nebo já ji beru jako takový relax a zajezdit si, zkusit co nejvíckrát vyřešit nějakou situaci, dostat se do nějaký prekérní situace, takže uvidíme, jestli se mi to povede takhle praktikovat, anebo jestli stejně časem sklouznu k tomu, že si řeknu tyjo, po pátý pro ty prkna, zapojím všechno za sebe, co mám a jedu. Tak, teď se, ať to bylo trošku takový zajímavější, trošku adrenalinu. Tak, 50 litrů, ale to je v pohodě, tady už je cisterna, takže si z cisterny naplním nádrž. No a odvezu tohle na farmu, skočím ke garáži, kde mám cihly a bude hotovo. V další epizodě bych se chtěl kouknout k tomu dřevěnému mostu. Co tam vlastně k tomu potřebuju. A možná, když už budu u garáže, že bych zkusil si tohle z toho auto trošku opravit. Protože třeba ty tlumiče, ty za chvilku mi jako vylítnou z toho auta. Nebo odpružení spíš, zavěšení, řekněme. Než tlumiče jako takový. To mi asi za chvilku z toho auta vylítne. Takže tam bych měl mít servisní návěs, nebo ne návěs, ale přívěs. Takže tam bych se zkusil zastavit a zkusil bych si tam to auto opravit, aspoň z části takové, aby bylo co nejlepší v tuhle možnou chvíli. Takže tady je jeden vlek, ten tu nechám, ten nechci, ten je těžkej, velký. Ale tamhle je cisterna a tam já bych mohl vzít skoro 200 litrů. A ještě něco málo tam zbyde, ale nebude to už tolik, ale něco málo tam ještě v té cisterně zbyde. Potom bych ji taky mohl vzít a doplnit. Tak. Takže 500 litrů tam zbylo. Potom bych ji mohl vzít a doplnit vlastně od ten velký návěs, co stojí tam u té benzínky, tam jsou asi ještě přes 4000, tak bych něco z toho mohl vzít a dát do téhle z té cisterny. Abych taky tam tomu návěsu uvolnil místo a mohl jsem ho třeba i vrátit, mohl jsem dokončit úkol, ke kterému je potřeba.
Tak, tady odvezeme tedy tenhle se náklad. Tamhle to vyložíme, no a odtahnu i vlek ke garáži. Nechám se ho u garáže, bude to už druhý vlek, který tam budu mít, ale nebudu nechávat ty vleky, no, teď jsem dva minul a chci říct, že nebudu je nechávat jen tak jako někde stát, jo. Ale ono to asi, ale tady je problém to, že já jsem na špatném místě, že jo, nebo nejsem? Moment. Neměl bych být, správa nákladu, jo, takže vyložit. Jo, vyložit, tak. Mě tam mate totiž ty střední klády dole, jo, proč vlastně, a to není v rámci tohle úkolu, to je v rámci jiného úkolu, ale to mě trošku zmátlo, proto jsem se trošku zasek, nebo zarazil, ale já potřebuji teda ještě dvakrát cihly. Tak jo, takže pokračujeme zpátky do garáže, tady jenom otázka, kudy to tady vzít, abych se tady úplně nezasekal. Objeven nový cíl, dodávka jídla, to je závod. Trošku jim to tu asi rozjezdíme, no a mají to tu mít líp značený a úplně bych jim to tu také nerozjezdil. Tak, teď jsem si ještě navíc, dobrý, přepnul rukou pohled dozadu na vlek. Tak, jdu tedy ke garáži, tam bych měl mít dostatek cihel, já potřebuju dvakrát ty cihly tedy. Takže a ty hodím jenom na auto, už jsem znova s vlekem nepojedu. Přijde mi to zbytečný, jsem znova tahat vlek. Já jsem hlavně rád, že se mi prostě povedlo rozmotat tam ty klonovaný auta. Sice malý náchraďáček z toho asi nebude, ale to nevadí. A ten druhý já ho fakt nebudu používat, no. Teď řeknu, fakt ho nebudu používat a za 50 epizod řeknu, je hele, auto, to jsem tu měl, to se mi hodí. Jinak škoda toho taxíka dvakrát za 500, ale na druhou stranu prostě za blbost se platí. Měl jsem si dojet teď po druhý, poprvé to jsem neovlivnil, to byla ta garáž, to, nebo ten tunel, to jsem zkoušel různé varianty, ale po druhý měl jsem si dojet nejdřív pro palivo a ne si hrát na hrdinu, že mi palivo vystačí a bum, nevystačilo. A ani to nebylo asi tím, že jsem si splet, kde ústí ta cesta, protože ono bych stejně k té hlavní nedojel. Vlastně i kdybych byla ta benzínka tam, kde jsem si myslel, že je, tak bych ní stejně vlastně nedojel, že jo. Tak, tamhle mám teda jeden vlek, takže já vedle něj zaparkuju takhle pěkně nějak vlek číslo 2. Tady takhle dám druhý vlek. Trošku couvnem. Tak, odpojíme. Odpojit přívěs. Paráda. A dopředu tedy zajedu mezi to, abych si tady mohl naložit vlastně ty cihly. Vezmu ty ze země, ať se mi to tu neválí, a pak vezmu jedny z toho vleku. Na tom vleku to není přivázaný, kdyby to samozřejmě bylo zabalený, tak bych to vzít nemohl, ale na to už jsem dneska jednou narazil. Tak, jdeme nakládat. Já si myslím, že teď to tady zase bude poměrně rychlý. Já bych začal čím? Začnu tímhle s tím, co je tady dole. Tak, C-čko je nahoru. Změním pohled, abych lépe viděl. Ještě trošku nahoru. Vedneme celý rameno. Tak. Mám to trošku pomuchlaný, ten vlek, ale to je i tím, nebo ne i tím, to je hlavně tím, jak jsem vlastně byl, měl zaseklý ty dva nákladňáky v sobě, tak kvůli tomu to mám také pomuchlaný. No a tady bych vzal, řekněme třeba tenhle, ten první, takhle, takže nahoru, C-čkem nahoru, tak. A takhle jsem tu, jsem pár cihel jsem rozbil teď, no. A takhle sem tu paletu umístím. Ono to jde docela rychle, ty nakládky. Teda když to není bůh ví kolik klád nebo něco takového,
ale tady ty cihly, ty palety jdou rychle. Musím říct, že už jsem to dostal do ruky, ty nakládky, a už tak trošku i vím, v jakém pořadí mačkat jaký klávesy. Opravit, zabalit a jedem. Oh, a jedem dopředu, samozřejmě ne dozadu. Tak, dvakrát cihly, mám dvakrát cihly a jedeme dokončit úkol. Zase zbytečně používám náhon na všechny kola. Zbytečně zase mám větší, malinko krapánek, větší spotřebu. No, ještě jsem si chtěl to auto opravit, jo. No a tak já se sem pak vrátím. Po dokončení tohoto nákladu bych se tam vrátil zpátky ke garáži, protože stejně vemu si to jako takový startovací bod pro další dobrodružství. Chci si totiž pak vzít asi skauta a zkusit objevit nějaká vylepšení, zkusit tam dojet k tomu úkolu, co je tam ten dřevěný most, tak si k tomu vezmu skauta. Přece jenom rychlejší, myslím si, že i lépe průchodný tím terénem, než tahle ten nákladňáček, i když ten taky není špatný. Ale ať to trošku střídám, ať i mám různou techniku, nájezd kilometrů v různých autech, tak si potom vlastně na příští epizodu, kdy budu zase dělat spíš nějaké ty průzkumy, vezmu toho skauta a zkusím sebrat buď nějaké vylepšení, objevit nějaký ty úkoly a trošičku se tam zase porozhlednout po mapě a naplánovat další práce, další dění. A uvidím, a třeba i nějaký úkol splnit, nějaký jednoduchý malý úkol. Tak, správa nákladu, takže vyložit, super. Tohle nám opravdu pomůže, bez tvé pomoci by se místní zemědělci neocitli. 420 hvězdiček, 3800 penízků. Tak, můžu třeba příště zkusit udělat tamhle místní zábavu, udělat ty sudy. Tak, já tady jenom zapnu náhon na všechny kola, nebo se odsud nevyhrabu. Jak už jsem říkal, dojedu ještě tedy zpátky ke garáži, zkusit opravit tohle auto, co nejvíc to půjde. No a příště bych tedy zkusil skautem udělat, můžu zkusit tamhle místní zábavu, to znamená sudy Alfa, Bravo, Charlie, Delta, Echo. A zase získat nějaké penízky a zase se trošku posunout. A hlavně objevit si ten dřevěný most, abych viděl, co na ten úkol je třeba. Mohl bych si to samozřejmě najít na internetu, mohl bych si to zjistit, ale můžu to zjistit i tím, že tam snadno k tomu mostu dojedu a že ho vlastně najdu, objevím ten úkol. Já až budu u garáže, tak se ještě kouknu, jestli jsem si neodemkl nějakou zakázku i dokončením tady k téhle smáčené úrody. Možná, že jo. No a taky pomalinku začnu přemýšlet nad nějakým vylepšením aut, protože bych měl mít něco kolem 13 000 penízků, tak by se mohlo hodit něco vylepšit. A nebo případně potom třeba koupit nějaký lepší nový autíčko. Já na to mám zase těch penízků ještě málo. Taky bude třeba doplnit určitě servisní vlek. Takže tam taky pak budu muset zajet ke středisku, kde jsou náhradní díly a nějaký tam doplnit. Tak, tady nechci přestoupit do garáže. Já chci, kde to máme, vypnout motor, vyměnit, opravit jeřáb, aktivovat kotvu. To úplně nechci. A když ještě zapojím tenhle ten vlek a zkusím ho někam odtahnout. Připojit přívěs. To zkusím dát mimo tady ten vjezd do té garáže, ať mi to tam nenaskakuje ještě i s tím vjezdem. Tak. A mám někde možnost opravit? Jasně, tady. Takže jo. Servisní vůz má tedy dvě kola a má 440 dílků jednotek opravy. Vyžadováno oprava jedenských bodů 262, ale já nemusím opravovat všechno. Palivovou nádrž nechám. Já opravím tady hlavně to zavěšení a tam je to 180 bodů. Já mám vlastně, jak jsem si dělal nová hra plus, jak jsem si dělal vlastní nastavení, řekneme něco mezi easy modem a hard modem, tak já jsem si dal, že každá jednotka opravy spotřebuje dva servisní body. To znamená, že já teď musím opravit zavěšení o 90 bodů z 50 na 140, ale je vyžadováno 180 opravárenských bodů. Takže já dám opravit.
Jo, a už jsem vlastně přišel o těch 180 bodů. Stejně tak bych mohl opravit ještě třeba motor. A to je zase, jo, chybí mi tam nějakých 34 x 2 je 68 a nádrž, tam vidíte, že to je vlastně 7 x 2 je 14. Ale já si myslím, že to bude stačit, motor úplně řešit aktuálně nemusím. Takže ode mě je to v tuhle chvíli všechno, mějte se pěkně, ať se daří a já se na kanále Krejcák u další epizody budu těšit zase na slyšenou. Tak ahoj! Dovolte mi ještě poděkovat všem za podporu mého kanálu, jmenovitě potom členům úrovně Krejcárek Senior, mezi které patří Farsim 17, Tankastik 777, Otakar, Frankenberger, Barry a farmář Lukáš. Děkuji.